Vážení přátelé, máme pro vás neodmítnutelnou romantickou nabídku. Chtěli jste někdy svému partnerovi, miláčkovi nebo třeba jenom dobrému kamarádovi popřát opravdu, ale opravdu přesvědčivě krásného Valentína? Od toho jsme tady my. Napište nám do zpráv jejich jméno, kde je zastihneme, a online, že on online, a nějakou specifikaci ohledně zprávy, kterou byste chtěli předat. A my buď přečteme vaši poezii, anebo vytvoříme na základě vašich specifikací a ujistíme se, že 14. února nalezne vašeho vyvoleného vaše báseň a vaše city na místě, které sami určíte. Těšíme se, co vymyslíte.